Dohnal a s ním Roman Švec. Zároveň je to první z vozů francouzské provenience Peugeot 208 R2. René Dohnal s Romanem Švecem. A 4 minuty po 10. večer se nám posádky vrátí sem do Klatov, nikoli na náměstí, ale na trať Činovského okruhu, který se letos jede hned dvakrát. Tím samozřejmě nechceme nadzačit, že už končíme, zdaleka nekončíme, zůstaňte s námi. Yeah.
a vítězství v české mistrákové třídě 6 a také vítězství právě v klasifikaci toho Rally Cupu, kde nám s cenami a s poháry pomůže, předávání cena poháru pomůže manažer seriálu Honza Koudelka. Posádku si myslím, že může být Peugeot hrdý, protože jak sami vidíte, tak kluci už tady rovnají na střechu všechny ty poháry, který si z letošním 54. Šumavy odváží a určitě nám budou chtít i říct něco k tomu, jaká ta soutěž byla. Rendo, tak jaká ta Šumava byla? Jako každý rok strašně náročná. Včera to bylo totální očistec v tom dešti a na Korábu, tady jsme jeli asi v 1 hodinu ráno a řekněme, dneska jsem naspal asi 3,5 hodiny a dneska se jeden závod, takže to bylo velice náročné, ale Šumavě mi nikdy úplně nevyšla a jsem strašně rád, že to dneska, respektive letos vyšlo. Díky pánové, za rok se těšíme na viděnou!